Máj byl jako dost špatný signál, byla tam snad ani občas tam vůbec celý signál vypadl, takže ten stream taky dost často vypadal. Lepší to bylo, jak jsme jeli do metra nebo ven. Tady máte ukázku, jak to lagovalo. Jinak dáme na pánové, zdravím vás u dnešního halloweenského speciálu, halloweenského streamu. A skončíme nevím kdy. Nemáme něco jiného ahy. Jo. Tak jdem. A právě mi napadá to, že bychom si mohli vzít Jo, felili jsme tam asi takovou určitě hodinu, možná i 2. Takže tady máte ukázku. Okej zdekl mi mikrokrasa, badutio muza diela pomochiai. Teka hozíždu na zajimavu. DSC. Byla to taková věc, kam prostě se stříkalo vodou do chodidel a někam ještě, ale já to nechápu, takže se k tomu ani nechci vyjadřovat. reveal has. No, je no. Halloween se nedokáže. Pánové, teď jsme na hájích a jdeme na pouť. Takže dobrý, mikrofon jede. Mělo by to být zaplý, počkejte chvilku. Je to zaplý. Let's go, je to zaplý, takže tak. Už jste byli na nějakých atrakcích? Co? Už jste tady byli na nějakých atrakcích? Jo. Která je z vás nejlepší? Nejlepší. Apollo. No, já to žádnou nebudu. Let's go. Tak to počkej. Ne, počkej. Ty nebyla, jak rychle. Tam peníze. Jako já. No já mám. A měli jsme jít do toho anime, vole. Však pojďme, že ne, do toho anime. Vete si. On ukázal, vole. On ukázal, kámo. Ahy a Niko. Ahy a Niko, Clash of the Stars. Asi, vole. Ať to bylo vole. Ale to je to. To není stabilní! Dejte ruce na sebe, vole! Dejte! Já půjdu znova, kámo!
Přijel, ty byl. Další spoj jede za hodinu. Tam je, za tím busem. Do Křenic. Tak dám. Běhá si. Do píč. Já jsem nečekal, že budem běhat. Já nevím běhat. Počkej, tady? Zastav to, dělej, zastav to. Dělej. Muzík! Vítr páník, super. Bude, najdu si tě. Bude, flusnu ti na ucho. Dávaj. Já to si nebyla. Počkej, vole, on neumí. To půjde. Nakonec jsme teda ten autobus stihli a tady rovnou Siron napsal, že jsme v metru a jedeme směr Levels nebo Anime Bar, ale do toho Levels jsme to nestihli, takže jsme jeli do Anime Baru. To je v pytle. Já taky, vole, nám to říkal Ahi. Siron tam byl 10 minut, my jsme tam s Ahim byli půl hodiny, my jsme si prostě jenom s Ahim povídali, pili Liptona a Siron odešel kvůli tomu, že tam byli divní lidé, no a my taky za chvilku, no. Já jdu, čau. Uni, Ahi, Uni. Pochoutka, že? Pochoutka, viď? Takže potom jsme se se Sironem rozdělili, my jsme s Ahim už jenom chvilku felili potom v centru, no a nakonec on jel domů a já taky. No, nevím, tenhle den byl dokonalej. Jako tohle video nemá ani 10 minut a ten stream trval 7 hodin. 7 hodin trval stream a já mám z toho ani ne 10 minutové video. Jestli to se rozbude, tak to už budu točit asi na svůj kanál jako telefon.